00, South Jet 227. No, co je? Výškovka jde hodně stuha, pane. Dobře, netlačte na to. Margareta, co to všichni připoutají a připoutají se pořádně. Dámy a pánové, táhne to silně doleva. Nekontrolovaně klesáme. Sousče 227, věž Atlanta, hlásíte nouzový stav? Všichni jsou připoutaní. Spadneme? Taky se připoutej. Všichni ať zaujmou nouzovou polohu. Ano, potvrzuji, padáme. Právě jsme přišli o řízení vertikálního směru. Musíme brzdit. Vysuňte všechno, co tam máte. Brzdící klapky, podvozek, všechno. Podvozek, brzdící klapky. Podvozek venku. Hydraulika tedy funguje, pane. Vypušte palivo. Ofrem. Provedu. Atlanto, tady Southjet 227. Nekontrolovaně sestupujeme z výšky 21 000 stop. Hlásíme stav nouze. Vypustili jsme palivo. Máme zablokovanou výškovku, nebo co? Potřebujeme volný prostor a kurz na nejbližší letiště. Southjet 227. Neutržím to, stáhněte klapky. Jsme moc rychlí. Dělejte, co říkám, 30 stupňů. A je to. 3-1-5, budeme se snažit. Dobře, tím jsme získali trochu času. Teď musíme přepojit na manuál. Napřed u vás. Jdu na to. Ne, nic, nereaguje to. Už zase klesáme. Klesání, vyrovnejte. Prudké klesání, vyrovnejte. Tak jo, helejte, já nemůžu pustit řízení. Dosáhnete se ke mně. Nedosáhnu tam! Ne, zůstaňte zapnutí. Margaret! Pane bože! Jsme pod 15 000! Bože, no nic, uklidni se. Připoutej se tady na nouzový sedat. Něco po tobě budu chtít. Výška 12.9. Atlanta, vypuštím upadla, schváleno. Díky. Zatáhneš za něj, otočíš po směru a zatlačíš. Můžeme? Raz, dva, tři. Proboha. To nic, v pořádku. No tak, chyť se. Dobrý, to je, zabírá. Tak, no jeď. Kami! Margaret! Bože, blížíme se k 7 000! Všude jsou kolem samé domy! Evans, poslouchejte. Až vám řeknu, zatáhnete klapky a podvozek a skloníte přijď dolů. Jasný? Ale všechno bude obráceně, takže přijď dolů. Jak dolů? Co budete dělat? Až řeknu, stlačíš tyhle páky dopředu na plný plyn. Zvládneš to? Takže až napočítám... Počkejte, pane, proč mám sklonit přijď? Přetočíme letadlo, ano. Jak myslíte přetočíme? Musíme zastavit klesání, Margaret. Jak se jmenuje tu jsi? Trevor. Řekni, miluju tě, Trevor. Cože? Černá skřínka, řekni to. Miluju tě, Trevore. Buď hodný, maminka tě miluje. Tak a jdeme na to. Řízení reaguje. Pane Ježíši! Já... Evans, klapky. Klapky! Teď brzdy. Brzdy! Já...
letíme na zádech! Ale letíme, letíme rovně, takhle udržíme výšku. Soundcheck 227, věž Atlanta, vidím vás 7 km jihovýchodně od letiště ve výšce 1800, jak to vypadá? Atlanta, Soundcheck 227, letíme na zádech. Opakuji, letíme na zádech. Soundcheck 227, řekl jste na zádech? Klesá tlak oleje, vysadili pumpy, oba motory! Který letíme. Levý motor hoří. Uhlaste ho. Jsem tady, podívej se na mě, neboj se, ano? Sausče 227, kde je to letiště? 227, 5 km před vámi. Tam nedoletíme, hoří nám motory. Vepředu vidím nějaký pole a silnici, sedneme tam. Rozumím, 227. Ale ne, teď hoří pravý motor. Nevel si, otočíme to zpátky. Margaret, ty teď dáš plný plyn, až na doraz, rozumíš? A jdeme. Takže, brzdící klapky. Brzdící klapky. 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 Držte to. Nízká výška, zem. Jedno sto. Padesát. Čtyřicet. Třicet. Dvacet. Pozor. Deset. Kritická výška. Přijde na... Kritická výška. Pomozte mi s ním! Bože můj! Bože můj!